čtvrtá O. Kolem mě je teď spousta průzkumnic. Jsem z toho celý nesvůj, byť zbraně vypadají, že jsou mírovými zbraněmi, paní profesorko. Právě v tuhle chvíli jsem raději rychle přiběhl k vám, abych ne, že bych vás zachránil, protože vy přeci jenom ještě budete muset být v jejich moci pár měsíců do maturity, ale abych teď představil dárek, který oni vám věnovali, tak aby vlastně i publikum vědělo, co jste vlastně dostala. Takže paní profesorko, co zažijete? To by mě taky zajímalo. Dostala jsem poukázku na vyhlídkový let za vhodného počasí, trasa podle vlastního přání a délku letu. Je přímo úměrná odolnosti žaludku. Říkala jsem, že poletím do Ameriky. No. Bylo mi odpovězeno, že asi dojde brzo benzín. Já jsem vás tak vůbec neslyšel, protože tady to pískalo úplně všechno. Bylo mi odpovězeno, že asi dojde brzo benzín. Dojde brzo benzín. No právě, to jsem se chtěl zeptat, jestli věříte, že ten vyhlídkový let vám věnovali bezpečný, totiž já jsem slyšel, tady je uvedeno, že to je poukázka na vyhlídkový let, ovšem pozor, je tady, už není tady uvedeno, jakým letadlem poletíte. Jo? Totiž oni, vaše studentky byly velice pilné a přátelé, cirka za měsíc tady v Klatovech přistane Gripen. Takže paní profesorka... Proto je tady uvedeno, že délka letu je přímo úměrná odolnosti žaludku. Já myslím, až se ten Gripen vznese, tak zůstane na letišti váš žaludek a teprve potom, až to přistane, tak ho tam někde najdete. To by zřejmě tak dopadlo. Co byste jim vzkázala, co popřát této třídě, se kterou jste přeci jenom strávila hodně svého času? Já bych jim popřála to, co jim přeju dneska celý den. To, že si ten maturák připravili, že jim to dalo spoustu práce a aby si ho pěkně užili až do samého konce. Co maturita? No, to záleží na nich. To je všechno na nich, to je všechno v nich. Děkuju. Tak dámy a pánové, to je maturitní třída, která si pro vás připravila první půlnoční překvapení. Třída čtvrtá O!